Same, hajzlu, co to s tebou zase udělali, jsi celej? Zase jsem byl ve špatnou dobu na špatným místě. Můžeš se hejbat, Same? Moc asi ne. Dobře, vydrž, dojdu pro auto a odvezem tě k doktorovi. Z toho se vylížeš, Same. Tome, počkej tu s ním. Za chvilku jsem zpátky. To bude dobrý, Same. Už jsme zažili horší věci, no ne? Jasně. Pane bože, to byl masakr. Tohle je noc za všechny prachy. Vypadá to, že se nás chtějí definitivně zbavit. Jenže to nebude tak snadný. Sam je nahoře? Nic se mu nestalo? Jo, je v pořádku. Spíš v takovém stavu, jako jsme ho našli. Dobře, dojdu pro něj. Hlídej tady. Samé, to jsem já, Paul. Už je to za náma. Jedeme domů. Jedeme k doktorovi. Necítím se dobře. Asi chřipka. Asi jo, trochu ti teče z nosu. Tak jdeme. OK, Samé, dám tě dozadu na korbu. Tom pojede s tebou, kdyby něco. OK. Všechno bude v pořádku, zavezeme tě k doktorovi. Tome, vylez si k němu a dávej pozor. Dobře. Je tam Thompson, kdyby se něco dělo. Pauli, vypadá to, že máme další společnost. Do prdele! Někde tam vzadu by měl být Thompson a náboje. Schovej se za ty bedny a dávej bacha. Nasyp to do nich, jakmile budou za náma. A jsme tady. Tome, připrav sama, já zatím vzbudím doktora. Same, připrav se, přineseme tě k doktorovi. Proboha, to jste vy, Pauli. Co chcete tak pozdě v noci? Dobrý večer, doktore. Omlouvám se, ale měli jsme nehodu a potřebujeme vaši pomoc. Dobře, kde ho máte? Vemte ho dovnitř. OK. To byl náš doktor, na nic se neptá a sám je ve velice dobrých rukou. Určitě. Není to nějaký nedostudovaný řezník. No to rozhodně ne. Je to nejlepší a taky nejlíp placený doktor ve městě. Jestli to jednou koupíš, budeš děkovat Bohu, že ho máme. OK. Doufám, že z toho sama vykřeše. Ještě, že už je po všem. Mohli jsme tam všichni tři zebnout. Až chytím toho parchanta, co nás podrazil. Urvu mu hlavu, strčím ji do svěráku a budu si s ní hodně dlouho hrát. Vypadá to, že nám jde nějak moc lidí po krku. To teda vypadá. Nevím jak ty, ale já si půjdu dát pořádního panáka. Až se Don dozví, co se stalo, bude to pěkný průser, Tome. Tohle znamená opravdovou válku. A to není dobrý. To určitě není. Dobře, tak dobrou noc, Tome. Tobě taky. Aspoň lepší než doteď. To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad. A sám se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka. A my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna, Tome, a ten na nás štve policii. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Cože, Frank? Ten přece... Tak to teda on prozradil místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce mít ruce od naší krve. Vypadá to ale, že do životí pro mě už mu není tolik proti srsti. Ty účetní knihy poskytnou prokurátorovi nespočet důkazů na proces proti nám. Ale jsou k ničemu bez Franka. Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Tome, znám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale Frank porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet, a to napěkně dlouho. Když myslíte, pane... Pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme také poslední šanci něco podniknout dřív, než Franka někam uklidí.
Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobří informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho Bifa z čínský čtvrti už znáš a malej Tony se vždycky potlouká na ostrově okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. Rozumíš? Ano. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho. Ano, pane. Udělám to tak, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a Ralphovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Zatraceně. Co jsi to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. Čau, Vincenzo. Asi už víš, do čeho dneska jdu. Jo, vím. No, co naděláš? Frank s tímhle musel počítat. Co mi dáš za zbraně? Colt 1911 se bude určitě hodit, ale dostaneš taky tuhle upilovanou brokovnici. Na Sicílii se jí říká Lupara a vyřizujou se tam s ní účty. Tohle je bohužel přesně ten případ, kdy je jí potřeba použít. Má malej dostřel, ale ohromnej rozptyl, nejde se z ní netrefit. Nikdy mě nenapadlo, že se zrovna takhle setkám se sicilskýma tradicema. Ahoj, Bife. Posílá mě pan Salieri. Potřebujem vědět, kde policie drží Franka. Promiň, Tome, o tom já nic nevím. Zkus se zeptat malýho Tonyho, ten se zná s Poldem. Zdravím tě, Tony. Pan Salieri by potřeboval vědět, kde Poldové drží jeho konziliériho Franka a tlustej by říkal, že ty bys to mohl vědět. Nazdar, Tome. Hele, já nevím, kde přesně Franka schovávají, ale znám jednoho parchanta, který o Frankovi a Poldech tuhle něco plácal. Říká se mu Idiot Joe, protože je to úplnej idiot. Potlouká se na plácku pod mostem kousek od Bertonova servisu. Poznáš ho podle toho, že je úplně plešatej. Díky, to nemáš tu. Nazdar, nejseš ty náhodou Joe? Ani hovno, já jsem Pete. Aha, no tak to já jsem teda potom George. Pěkně teplý jméno. Nemáš náhodou bráchu, který ti je hodně podobnej a jmenuje se Joe? Do mých bráchů ti je hovno. Hele, beze srandy, potřebuju s Joem nutně mluvit. Ani nevím, že takový jméno existuje. Ty mi asi úplně nerozumíš, jak je to důležitý. Důležitý je, abys odsaď okamžitě vypadnul. Je ti snad jasný, že odsud nemůžu odejít, dokud se nedozvím, kde je Joe? To máš blbý, Georgi, ale já ti to neřeknu. Moje matka mě vždycky říkala, Joe, nebav se s cizejma lidma a neber si od nich bonbony. No vidíš, že to šlo, Joe. Či do prdele, úplně si mě zblbnul. Potřebuju vědět, kde Poldové držejí konziliériho Franka Dona Salieriho. Ty mě prý můžeš pomoct. A to ti jako poradil kerej kreten, o tom já nevím ani prd do prdela. Kajzlu, co to má kurva znamená? Tak ho drželi v takovým baráku naproti tenisovým kurtům v Oakley. Měl by si zmáknout, protože asi poletí už dneska. To je všechno, co vím, teď už mě nech bejt, ty všiváku. Moc si mi pomohl, že? Příště by to ale chtělo trošku víc vstřícnosti. Tohle bylo Wofous. Fakt se o Franka boje, když ho vozejí v opancéřovaným autě. No nic, projedeme se a uvidíme, kam mají namířeno.
Tome. Franku, posílá mě Don a asi víš proč. Vím proč, já vím. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Proč jsi to pro Boha udělal? Tome, já už takhle dál nemohl. V poslední době zařvalo strašně moc lidí a já na tohle nemám žaludek. Připadá mi, že dřív, když jsme s Donem začínali, věci fungovaly nějak jinak. Možná jsem se změnil, možná se změnil Don, možná jsem na to už moc starý. Ale tohle je válka a já už v ní nechci dál bojovat. Mám dítě a chtěl bych už konečně trochu klidu. To by ale snad šlo i nějak jinak. Nemusel si nás podrazit. Oni za mnou přišli a já to vzdal. Mají moji ženu a dceru, Tome, a jestli jim nedám ty knihy, zabijou je. Dřív bychom to asi řešili násilím, dostal bys je z toho ty nebo Pauli a sam, ale já už nechtěl riskovat. Nechci o ně přijít, Tome, to bych nepřežil. Řekli mi, že když udělám, co chtějí, pustí je a uklidí nás do Evropy, kde nám zařídí nový život. Policie? Policie tě vydírá a chce pozabíjet tvoji rodinu? Od té doby, co jste s Paulím zabili toho Billyho, tak v tom jedou Poldové společně s Morelem. Ten radní, Billyho otec, se dostal na svoje místo díky mafii a tak to k ní nemá moc daleko. Morelo se měl postarat, abych mluvil, a policie potom měla zlikvidovat Dona. Obě strany by se zbavily největšího nepřítele. Obávám se ale, že situace se poněkud změnila. Kde jsou ty knihy, Franku? Já je nemám, Tome. Ty už jsi mě dal? Ne, Tome. Řeknu ti, kde jsou, když se postaráš o moji ženu a dcerku. Měli jsme se potkat tady na letišti. Někde je tu musí držet. Klidně mě potom zastřel. Jenom se postarej, aby byli v bezpečí. Dobře, ale potom mi dáš ty knihy, Franku. Promiň, ale musím se pojistit, kdybys náhodou kecal. Vy jste Frankova žena? Oh, vy jste nás přišel zachránit, jsem vám tak vděčná. Kde je Frank? Je tady. Počkejte tu, hned se vrátím. Jsou v pořádku, Franku. Pojď se mnou. Marč! Franku! Tati! Panebože, já se tak bála, Slato. Díky bohu, že jsi díky v pořádku. Tome. Slíbili mi, že mi dají letenky do Evropy, až jim dám ty knihy. Ty letenky tady musí někde být, mohl bys jim je prosím tě přinést. To můžu udělat, Franku. Pošlu Marč a dcerku do bezpečí a pak to tady můžeme spolu vyřešit. Počkejte tu na mě. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. Tady je máš, Franku. Děkuju, Tome. Jen se rozloučím s Marč a s Alicí a můžeme se cože? Postarat Franku, o obchod. Franku, ty nepoletíš s námi? Co? Nejde to, Marč. Máme tu s Tomem jeden poměrně závažný obchod, o který se musíme postarat. Viď, Tome. Franku, jenom mi řekni, kde jsou ty knihy a odleť s nima. Tome, jak tohle vysvětlíš Donovi? No to se nestarej, to je můj problém. Kde jsou ty knihy? Tohle ti nikdy nezapomenu. Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Vezmi si ho, Tome. Díky. A Tome, děkuji ti za všechno, co jsi pro nás udělal. Jsem tvým dlužníkem. A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Pro Dona jsi mrtvej, Franku. Jestli zjistí, že nejsi, tak to ani zdaleka neskončilo. Běžte už. Ahoj, Tome. Nikdy nezapomenu, jak jsi nám pomohl. Bůh ti žehnej. Ahoj, strejdo. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel. To mi řekl Frank v autě. A teď jsem to měl být já, kdo bude zabíjet přítele. Jenže jsem to neudělal. Nečiň druhým to, co nechceš, aby bylo činěno tobě, nebo tak nějak se to říká. A já nechci, aby mě jednou Paulí oddělal. I když dneska jsem mu k tomu dal vodu od víc. Popravdě řečeno, zadělal jsem si na pěkný průser. Doufám, že mě má rád aspoň tak, jako já Franka.